Zdravím všechny a především ty, co se dívám tohle video, moje jméno je Hendis a dneska tady máme poslední svět v Super Meat Boyovi. Ano, je to tak, po hodně dlouhém čekání to tady máme, takže bez zdržování jdeme na to. Teoreticky za toto není poslední svět, následuje potom ještě Cottonelli, ale to je nad moje síly. A jo, jdeme na to, uvidíme, jak se nám podaří, jak říkám. Je to poslední svět, tudíž nejtěžší. Pro mě ještě těžší, že mě takovou dobrou pětinu obrazovky zaclání kamera. Jo, takže jsem limitovaný třeba tady teďka, kdy mám sebrat ten klíček, tak já ho vůbec nevidím. Jo, protože přesně, sakra, přesně v tom místě stojí zrcadlovka. Takže jsem ještě trošku limitovaný, ale tenhle ten svět mám tak strašně najetej. Jakoby je to můj nejoblíbenější svět, protože prostě jsou tady nejlepší levely. A tím, že se před váma teďka snažím prostě mluvit smysluplně, tak to hrozně kazím, protože se nesoustředím na hru, ale soustředím se na to, co říkám, a stejně říkám blbosti, takže to nemá cenu. Tady chci zkusit jednu věc. Takže tady se možná na chvilku zasekneme. Ale mně to vůbec nejde, kámo. Hrozně moc mě to jde na GPDčku, na který můžete čekat tenhle ten víkend snad, opakuju, recenzi společně se Switchem. Pravděpodobně to vyjde ve stejný den, tudíž v neděli. Kdo ví, třeba to vyjde i zítra. Každopádně tady chci zkusit jednu věc a já jsem to zas pokadil. Možná jsem se měl dát trošku menší rozcvičku, než jsem šel tohle točit, protože si to Super Meat Boy jsem hrál naposled kdy? Kamu, před týdnem? Jo, super. Tak to je další věc, kterou se to dá urychlit. Co jsem to udělal, kámo? To jsem nechtěl udělat. Takže už vím, proč mi to nejde. Nebo nevím, jestli to tak je, ale můžu se na to vymluvit, protože to tak vypadá. Ten ovladač je nějak desynchronizovaný. A já jsem to dokadil. Nevadí, no. Snad se nahrává zvuk ze hry. Protože se zvukem... Kámo, já mám hrozně vysoko ten mikrofon. Dobrý. Se zvukem z her celkově mám strašný problémy na streamech, které jsou mimochodem skoro každý den na twitch.tv/hendis, máte to v popisku videa. Určitě tam dejte like, teda hovno like, follow. Já zapněte si upozornění, aby vám vždycky zazvonil mobílek. Když vydám nové, když začnu nový stream, tak tam strašný problémy, protože já jsem hrozně dlouho nestreamoval na Twitchi. A celkově hodně dlouho jsem nestreamoval hry. A když to vlastně vezmu, tak skoro nikdy jsem nestreamoval hry z konzolí, jo. Takže je to tam pro mě těžký. Proto pokud tam dorazíte a budete sledovat ty streamy, tak neodcházejte po pár minutách mýho nastavování se, jo. Protože já tam musím nastavit všechno. Já třeba takhle. Nejvíc vychytaní to má Adam. Adam má prostě všechno u kompu. Má dva kompy. Tyjo, myslím, že dva nebo tři monitory, teďka nevím. Já mám jeden monitor, jeden komp. A na to, abych mohl hrát hry, tak buď je můžu hrát na kompu, anebo na konzolích, který mám napojený do telky. A on tam má, že jakoby ty monitory, v čemž má teda mrtě výhodu. Takže jemu to trvá chvilinku to pozapojovat mě, než přemístím webkameru. Zvukem prostě tyhle věci, jak prostě trvá to hrozně dlouho. A teď mě došlo, že vy tady jste kvůli tomu, abyste koukali na Super Meat Boy a na moje rage quity. A ne kvůli tomu, abych vám tady vyspovídal s tím, proč to na streamech tak strašně protahuju. Jo. Mě samotný to štve, že potom vlastně, co to bylo, kámo? Že vlastně na základě tohle, srmě to ovládání, ale debilní ovladač. Že na základě vlastně mýho... Nemá to cenu řešit, kámo, ale já možná vím, proč to nefunguje tak, jak prostě to chci, jak to mám ovládat. No vidíte, já jsem se na streamu jednou tak naštval kvůli debilním dětskám, který tam přišli, že jsem s tím ovládačem takhle mrsknul prostě do toho, do stojanu a od té doby musím říct, že funguje nějak prapodivně, takže jako, buď jsem, to říkám, já to ani nezmáčknu a vyskočím, že buď jsem vyšel ze cviku, anebo prostě je rozbitej, což jako neměl by být, protože to byl malý ťukanec, ale zase tohle je tak primitivní level, víte vy co?
Teď budu zkusit být ticha a budu se zkusit snažit, jo? Tak zkusíme to teď. Budu minimálně mluvit. Nepomáhá to, kámo. Nepomáhá. Prostě budu se snažit, ale ono se to snadno řekne, že jo? Zkusím se s vámi zahrát Super Meat Boye. Ale já na můj obhajovu, na tom GPDčku, se to hraje strašně moc dobře, ale úplně nejlíp. Protože, to vám hnedka ukážu, třeba tenhle ten level jsem dal v pohodě na první pokus. Který prostě běžně dávám tak do 3 pokusů. Nevím, proč mě dneska ty levely trvaly tak dlouho. Je to prostě nějak divný dneska. Vidíte, prostě jen co začnu točit, tak to lamím jak nejvíc můžu. Já vám říkám, jakmile dohrajeme tenhle svět a Dark Levely, uděláme si druhou sérii na Meat Boye, kterou prostě nepojmu tak jako, že to projdeme. Prostě tu sérii pojmu jako speedrunovou. Jakoby si tu speedrunovou sérii máme s Tomem, ale musím si zkusit dát prostě svoje osobní rekordy na to, jo. Uvidíme, jak se to vydaří. Tak hop. Mě to tak sere, kámo. Proč? Proč se mi to děje? Můžete mi to prosím vás říct? Jo, jasně. On tam je fakt nějaký delay prostě mezi tím, než já zmášnu tlačítko a než on to udělá ve hře ten Meat Boye. Takže vlastně svým způsobem jsem pán, že to dávám s rozbitým ovladačem. A nebo jsou to moje rozbitý prsty, debilní. Nechci nadávat. Dneska fakt nemám náladu na nadávání. To je takhle. Náladu na nadávání mám, to si pište, sakra, hraju Meat Boye. Ale nemám chuť dneska mluvit prostě ve videu. Nevím, prostě dneska to na mě přišlo, dneska se necítím na sprostiárny, jo. Dneska ne. Tak, kurva. Tak ne. Víte co, seru na to. Prostě budu si nadávat tak, jak chci, do prdele. Tak jo. To nemá cenu, sakra. Já když to hraju normálně, tak prostě mi to jde úplně nejlíp. Ale já zapnu natáčení a je to v prdeli. Kdybych to zahrál na... No, kámo, já chytám rekt jak něco. Kdybych to hrál na GPD, tak vám říkám, že jsem nejlepší. Ach jo. Já mám chuť vypnout nahrávání, jít si ten svět zkusit na nečisto a pak to prostě jít znova natočit. Ty vole, já jsem kriplku z hovna debilního, měl bych se jít zabít. OK, dám se takhle do pohodlného módu. Natáčím už asi 10 nebo 9 minut nebo kolik, já nevím. A nedostal jsem se přes druhý level. Normálně už bych měl celý tenhle svět hotový, kdybych to hrál prostě na něčem smysluplným. Prostě to je tak debilní tohle, já to nesnáším. Nevím proč, ale teď cítím, že to dám. Něco mi to říká, ale nevím co, asi prostě nějaký vidiny. Ale teďka mám fakt takový pocit, jako kdybych si běžel pro vítězství. Doslova běžel. No, tak jenom to byl pocit, no. Hele, nebudu to stříhat. Nebudu to nějak jakoby přetáčet, nebo já nevím, co bych s tím jako měl dělat. Prostě na féra. Vám ukážu, jak neschopný můžu být. Zkusíme si to na nečisto, jo? Zkusíme si to na nečisto, jako kdybychom jeli vod znova, jo? Nechci tam mít tu krev všude. Jo? Co dělám já? Já jsem takový kokot. Už mě to sere. Nemám chuť se jít vybrčet do kouta prostě teďka. Proč to tak lamím? Vysvětlete mi to. Nevysvětlujte mi to. Nepište hlavně do komentářů, že Handy si seš noob, ale nic neumíš. Já tu hru umím. Ale dneska to prostě nej... Já mám chuť něco rozdrtit, ale já nechci rozdrtit ten ovladač, kámo. Sválně zkusím si vzít další... Jo, to zkusím. Zkusím si vzít nový ovladač. Dobře, mám jiný ovladač. Tak uvidíme, jak se mi to s ním povede. Pravděpodobně nebude žádná změna, ale... Aspoň budu mít takový pocit, že se můžu na něco vymluvit, jo, vidíte? Prostě to nemá smysl, tohle. Já normálně přemýšlím nad tím, že
bych si to šel zahrát na Xboxovým ovladači, protože já vám nevím. Je ten ovladač přijde úplně debilní, ten PS-kovej. Já mám takovou chuť to vypnout a prostě jít pryč. Ale už na tohle čekáte strašně dlouho. Na dokončení vlastně téhle série čekáte strašně dlouho. Asi nějak přes měsíc už dokonce. Takže prostě je na čase to dokončit. Takže teď to dám. No tak teďka ne asi, když tam skáču jak kok... Já se chci bouchnout do něčeho. Ale já nemůžu. Takhle můžu, takže až se naštvu, tak to takhle budu dělat, jasný? Ježi. Kámo? Teďka jsem ještě stojí na mikrofon zničil. Ajajajajaj, já jsem kripl. Já jsem kus dementa, tohle to prostě nepochopíte lidi. Můj smysl chápání nepochopíte. Tak jo, chci A+, takže se nechám zabít. Je mi sice A+, úplně k ničemu, protože tenhle jsem level nedohraju pravděpodobně, ale... Neříkejte mi, že já vlastně pohořím hned na druhém levelu, když je svým způsobem primitivní. No, ne svým způsobem, on je primitivní. Ono stačí vzít klíček, teďka dojet sem. Teď se skočit dolů. Teďka přeskočit sem na druhou plošinku a nespadnout jak kreten. Dovři... Já se vám tady asi vážně rozbrečím, protože já už to nedávám. Aha, tak stačilo zavřít hubu, no. OK, to je teda super přístup. U let's play musím držet hubu na to, abych dal level. OK, no. Ne, já jsem takový... Já vám říkám, já to už nikdy v životě nebudu hrát na PlayStationu. Prostě koupil jsem si to kvůli PS Vita verzi, že jo, ale... Hraju to na PS4 a já už to nikdy na PS4 hrát nebudu. Protože na tý se to tak debilně hraje, ale... Tak strašně moc debilně. Až to bolí prostě. Teď můžete vidět, jak to lámím prostě. Nesnáším PS4 ovladač, fakt ne. Nesnáším zlatý Joy-Cony. Dokonce i Xbox One ovladač je příjemnější. Dořiče. Tady to není teďka o skillu, tady to je spíš o tom, jak to vychytáte. Tak, možná bych mohl zkusit teďka to tady přeběhnout. A super, ale je mi to tady k ničemu, protože já to tady nedám, když to jakoby takhle, aha, tak dám. Tak to jsem, tam mám tu kameru, takže teď jsem v prdeli v podstatě. Dořiče. Tak, bum. Skáču, boj. Tak jo, zase to zkusím tady takhle trošku přeskočit. Já jsem tohle nikdy nedával, jakoby, že tam takhle skočím dovnitř toho. To jsem fakt jakože nikdy dřív nedával. Tak. Dobře, jdeme na toho. Peasy, rozseká mě to jak tři špízy, výborný, no. Tak. Teď jsem pomalej. Ale dal jsem to. Nevím teda jak, ale dal jsem to tak, že mě to netrápí. Teď jsem to dal normálně ještě rychleji, než jsem v podstatě zamýšlel. Tak, hop. Ne, já tam vždycky udělám ten druhý výskok, úplně zbytečně. Tady, jestli to chci stihnout nějak rychle, tak musím proskočit prostředkem, jinak mě to tady rozseká. Jo, prostě tady musím vyskočit takhle. Jo, přesně tak, no. A potom si nazbírám vlastně čas, takže stihnu přesně to, co chci, což je sebevražda. A tohle je to nejhorší, co se vám může stát v tomhle levelu. Jako kdyby... No vidíte, tohle se vám nesmí stát prostě. Kurňa. Ok, chtěl jsem něco zkusit, ale
Nevydařilo se, tohle se taky nevydařilo, kámo. Já tuhle hru hraju, protože mě baví, ale dneska prostě u ní fakt chytám rage. Ta hra mi normálně jde. Prostě já už bych měl... Včera jsem si to schválně měřil, teda ne, počkej, co bylo včera, ne. Minulej čtvrtek jsem si měřil, za jak dlouho dám tenhle sem svět. Dal jsem ho nejrychlejc za asi, kámo, já nevím. Pod 10 minut prostě. Nevím za kolik, ale takhle. Všechny levely, dokonce i ten pátý nejtěžší, jsem dal prostě na první pokus a potom fetuse jsem dal na třetí pokus, jo. Takhle. Prvních 5 levelů na první pokus, první fáze fetuse na třetí pokus a druhá fáze fetuse na druhý pokus, jo. To jsem prostě, to bylo právě to na GPD. A to jsem nehrál jakoby, že to mám natrénovaný na tom GPDčku, to jsem hrál prostě poprvé toho Super Meebo. Dělal jsem test pro tu recenzi, že jo. A prostě povedl se mi na tom neskutečný výkon. A teda musím říct, že jako Super Meebo na GPDčku jede fakt krásně. Prostě přes 60 fps plynulej. Tak hopity hopity hop. Zkusím držet hubu a zase to dát, jo. To jako nepomáhá zrovna dvakrát. I když jakoby, když jsem sticho, tak mi to pomáhá se soustředit, ale já se teďka nesoustředím jakoby moc na tu hru. Já se soustředím spíš na to točení. Ježíš, teď mě to malem zabilo. Ne, kurva. Jak dlouho točím to? 20 minut, kámo. To bude hodinový díl tohle. Já na to asi seru, kámo. Já mám chuť se na to prostě vysrat. Ani reklamy vám tam nebudu moc dávat, protože prostě to si nezaslouží ta série, aby byla spoplatněná, jo. Naházím tam možná tak 10 reklam max asi. Jako předpokládám, že to video bude hodinový, když pojedu tímhle s tím tempem furt. Já, víte vy co? Dokončím tenhle level a uděláme si prostě druhý part konce. A v tom druhém partu budu na to připravený, na to, že to budu hrát na debilní PS4. Tak. Já jsem kokot! Oh, levitation, boy. Levitation. Tak tady skočíme dolů. Tak hop, hop. Teďka cítím z nějakého zázračného důvodu, že to dám. Tak jsem to cítil špatně a možná jsem se jenom uprt a cítil jsem prdík, jo. Já prostě nevím. Já nevím, co dělat dál se svým životem. Já prostě fakt nevím, jsem v koncích. Nevím, mám normálně chuť. Teďka hnedka jít na Konráda objednat HDMI mikrokabel a jít to natočit z toho GPDčka, kde mi to jde krásně. Prostě mě to nebaví ani hrát už ten debilní Super Meat Boy. Sakra, Team Meatest, pamatujte se. Naučte se optimalizovat svoji hru na PS4. Ona je jako ta hra super na PS4, funkční, ale... Bych zabíjel prostě. Já mám normálně chutí do prvního světa se trošku víte vy co? Uděláme trošku Inception v tomhle díle. Já se půjdu trošku roztrénovat do prvního světa, jo? Dám si tam pár levlíků, hele, vy si nestěžujte, máte aspoň delší videjko, jo? Máte asi víc co užívat jako hry. Kamo, 21 minut, to prdele. Tak zkusíme prostě tady dát nějaký basic skills. Tak. No jo, tohle děláte si srandu. Tohle to by mě šlo. První level debilní. Teda první svět debilní. Jako já. No ale tak to teda není to teda není mnou. To se jako na mě nezlobte, ale to je prostě teda tou hrou. No, ne tou hrou.
se tím ovládáním z PS4, protože jak vidíte, tak prostě mě to nejede tak, jak bych přesně chtěl, ten mý boj debilní. Ale jo, trochu to jde, jako kdyby. Vidíte? Teďka jdu pěkný speedrun, to se musí nechat, jo. Tak, ale já si myslím, že už jsme dost roztrénovaní, takže jdeme zpátky. Uvidíme, jak si tam povedeme. Tak, a jdeme na... The End! 6. level. Zkusíme schválně do 5. levelu. Co vy na to? Protože ten 4. mě už nebaví. Tak jdeme do 5. a do 4. se vrátím potom zpětně. Uvidíme za jak dlouho, za kolik... X hodin, vole, dám tenhle level na tý P400 debilní. Přitom nedávno, ale ne, počkat. Tak to není P4. Protože nedávno jsem to na P4 hrál. Ty, asi tak 3 týdny zpátky. A jako, dal jsem to tam taky poměrně rychle, takže... O co, že to je tím, že to natáčím. Protože prostě mám tady tu techniku, která mi zaclání ve výhledu. Jo, to bude tím, já vám říkám, že to bude tím. Dneska na streamu to možná zkusím znova zahrát. Ale... Prostě, já nevím. Do příštího levelu se to, teda do příštího dílu se to naučím. Dneska to nedokončím. Dávám tomu maximálně tak ještě 10 minut a prostě pokud nedokončím do 10 minut aspoň jedno z těch kol, tak vám říkám, že já si 4., 5. a poslední kolo nechám do dalšího dílu. Protože já jsem taková lama dneska. Tak, dobrý. Bez tak tady chcípnu, takže nemám se důvod proč radovat, jakoby. Ale já vám říkám, že... Doří tě, ps! Kurv. To není mnou. To není moje chyba, do prdele. To není sakra moje chyba. Já fakt mám chuť rozmlátit nějaký ovladač. Možná bych mohl vzít ten černý, co mám teďka. Nefunkční a rozmlátit ho. Protože fakt, já mám, kámo. Já mám chuť něco rozdrtit. OK, boom, boom. Hele, teďka jedu. Vyměnil jsem páčky vzadu. Takže třeba pojedu, dobře. Tak nepojedu, protože jsem kripl debilní. Já vám říkám, že já to prostě... já to příště natočím z toho GPDčka. A prostě konec, čau, nezájem. Jako... Vůbec mě to nezajímá teďka. Nic mě nezajímá. Ani život mě nebaví už. OK, zkusím to bez mluvení. Ještě 5 minut teroru. Pak to fakt ukončuju, protože nemám na to nervy. Navíc za... Jo? Tak to aspoň krásně vychází. Za 5 minut je 6. Takže já si dojdu do večeří mezi tímto při jezení té večeře se stříjem a pak to hodím na YouTube a půjdu streamovat prostě. Kámo, mě to tak mrtě sere, že to neumím. Srkám jak hovado. Chytám rekta jak něco. Řekl jsem 5 minut. Takže prostě budu to dělat do té doby. Ještě 4 minuty a pak mám klid konečně, jo. Že já jsem se zařekl, kámo, ach jo. Napište do komentářů, co si myslíte o mém dnešním výkonu. Já jsem takový kokot. Tohle bude nejsprostější video na světě, protože mi srk debilní zmrt. Já mám opravdu chuť se rozbrečet teďka, fakt že jo. Nekecám, já prostě mám takový divný pocit u očí. Prostě mám chuť takhle zhmouřit oči, vole. A že by nějaký mini progres, bez tak chcípnu zase tady, protože jsem kripla. Nepřeskočím tu, a přeskočím. O cože umřu tady? To říkám! Proč řvu? Hele, jako ale, furt jsem na tom pozitivně, není to negativní naštvání. Je to furt pozitivní, protože směju. Ale je to v prdeli. Nebaví mě to.
Já tu hru miluju, ale prostě dneska mám strašně špatný den. A fakt jako celkem hodně usilovně přemýšlím o tom, že to ani nedám na YouTube. Ale protože už bych dneska jinak nestihl video a vy prostě videa chcete každý den a já je chci taky každý den, protože mě to baví. Tak prostě vám to hodím na YouTube a dáme si hold druhý part, kde to dodělám jako. Protože dneska už to prostě nedám. A příště to budu točit teda z GPDčka, protože na GPDčku mi to jde. Na PSku mi to... by to taky normálně šlo. Schválně zkusím. Zkusím potom jednu věc, že... dejme tomu, že mám ještě 5 smrtí, jo? Zkusím ještě 5 smrtí. A pak to zkusím dotočit, ale bez techniky. Prostě dám pryč green screen, dám pryč kameru a dám pryč softboxy. S vámi to pak ještě zkusím, jestli mi to půjde nějak líp nebo ne. Prdele psí debilní skůrvení. To nemá cenu už. Mě to fakt nebaví. Největší rage quit, kámo. Tak jsem daleko. Víte vy co, já na to seru. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. A ne, já ještě jsem řekl, že teda to zkusím bez techniky. Ale seru na to.